Kromě toho, že teda spolu chodíte, má Martin ještě jednu zajímavou zálibu, co jsem se dozvěděl teda. Ano. V kuloárech, a to je sice, že je vášnivým fanouškem Slávie, fotbalový teda. Mm-hmm. Že chodí dokonce i do kotle fandit. Jo. Jo, to ti nějak pokaždý. Pokaždý dokonce, jo, na každý zápas. Nevynechá žádný. Nevynechá. Takže teď, když jste na soustředění, tak jede? Jo. Ze soustředění na ten zápas. Ty jdeš. A neuvěřitelný bylo, že dokonce jednou jel, když... Abych to neřekla špatně, už nevím, co to bylo za zápas, ale když jsme byli, nebo když byl na soustředění v Africe, tak letěl do Anglie na zápas. A pak zase zpátky hned. Opravdu, jo? Jo, on je fakt neuvěřitelný. Tak to je fanoušek, takovýhle správný fanoušek. Neuvěřitelný fanoušek. Ne, jak takový ty fanoušci úspěchu. Ten chodí do kotle a on chodí na ty venkovní zápasy. No, na všechny, jo. Výjezdy takhle. Když to jde, tak jo. A dokonce i já jsem s ním už jednou byla v kotli, takže... Jo? Jo. Jak se jí tam líbilo? Jo, bylo to dobrý. Zjistila jsem, že má docela takovou odvrácenou stránku. Ten kotel. Že není jen tak hodnej. Jo, ten kluk. Martin. Jo, Martin. Jako, že třeba umí celkem křičet tam a umí se tam celkem odvázat. Jo, a on je i takovej ten chuligán, že třeba se nebojí ty rvačky nějaký s těma dalšíma. Ne, to jako to se zase nerve, ale... Tak zase, když ale prožívá to. Může vždycky rychle utéct, že kdyby něco se zvrtlo, tak je rychlej. To je pravda, ale vždycky to na něm poznám, že tam dělal divočiny, protože přijde a má vyřvaný hlas. No jasně, no. Tak když se fandí. Nemůžem mluvit, no. A doma si občas takhle zaspíváte nějaký ten chorál slavistický? Když na to koukáme, tak třeba jo, nebo minimálně on. A to by se v tom kotli líbilo taky, jako ty ostatní chlapy? Jo, bylo to super, seznámil mě tam s kamarádama, já jsem si tam dala popcorn, možná trošku tam na mě koukali divně s tím popcornem. S popcornem, no jasně. Ale pro mě to bylo přirozený tam dát popcorn, no, ale možná pro ně asi ne, no. Ale že jo, pivo, vzali, mě tam, za ramena, prostě takhle jsme tam že skákali. Měla jsem šálu, takže to bylo fajn. Takže jsi snažila jsem se splynout, takže jsem taky křičela, taky jsem zpívala. No tak super, no tak jsi velká slavistická faninka. Jo, líbilo se mi to tam. Myslím, že tam ještě někdy půjdu. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.